Hobitek.cz, vybavení pro váš dům a zahradu, vám představuje přístřešky pro zvířata. Přístřešky pro zvířata, kůlny i velkoprostorové plachtové garáže jsou mobilní, bezúdržbové a slouží jako ochrana koní a dalších hospodářských zvířat před nepřízní počasí venku na pastvě, ale také jako ochrana uskladněného krmiva nebo zemědělské techniky. Přístřešky u nás najdete v mnoha různých podobách a rozměrech. Hobitek.cz